Já jsem Leoš Přikryl a přišel jsem vám říct o tom, jak doma optimalizuju na spotové ceny elektřiny, což mě trošku tady inspirovala Vlaďka minulý rok, která mluvila o té domácnosti a pak mi říkala, že má ty spotové energie. A tak jsem si říkal, že to taky chci vyzkoušet, protože to je pěkná hračka, určitě tím spoustu peněz ušetřím, tak realita samozřejmě bude trošku jiná. Co jsou spotové ceny elektřiny? Většina to asi bude vědět. Jsou to ceny dané prodejem na denním trhu. Ty ceny jsou se liší po hodinách, jsou vždycky známý den dopředu, je to daný nabídkou, poptávkou, jaká bude ten den předpokládaná výroba, předpokládaná spotřeba. A ty ceny poměrně značně kolísají. Tady je třeba z tohohle pondělka ukázka, kde vidíte, že ráno ty ceny jsou skoro na nule. Ono tam teda nejsou vidět moc ty čísla, ale ráno to je ta nula. Pak ty dvě špičky jsou třeba kolem 3 korun, jako, jo, takže ty rozpětí bývají, obvykle jsou tady ty, jak vidíte tady 2 až 3 koruny, ale jsou dny, kdy je třeba rozdíl i 10 korun mezi minimem a maximem. Takže na to je jeden den, ty špičky jsou 8 hodin ráno zhruba a nějakých 8 hodin večer. To jsou typicky jako nejintenzivnější časy, kde je ta spotřeba jako největší a je ta elektřina nejdražší. Ne každý den to platí, ale většinou to je takhle. Jak toho využít? Samozřejmě, když dokážu svoji spotřebu přesunout do těch míst, kde ta elektřina je levná, tak mě to v součtu vyjde pak levnit. Že jo? Takže můžu některé typy spotřeby se pokusit přesunout do lepších časů a nakoupit tu elektřinu levnic. Já k tomu mám navíc fotovoltaiku, takže řeším ještě opačný problém, že potřebuji zase tu svoji elektřinu co nejdráž prodat. A k tomu mám baterii u té fotovoltaiky, což je výhoda, že tím můžu posunout to, kdy tu elektřinu spotřebovávám a kdy ji prodávám. A vyplatí se vám v podstatě o tom nějak víc uvažovat, jen když máte dostatečně velkou spotřebu. Když elektřinu netopíte ani neohříváte vodu, tak je vaše spotřeba většinou tak malá, že to nemá smysl řešit, protože ta optimalizace vás vyjde dráž než ty možné úspory, které tím uděláte. Nejde to dělat úplně naivně. Když ukážu, jak to vypadá jako v defaultu, máte domácnost s fotovoltaikou, která má baterii a máte tu fotovoltaiku v defaultním nastavení, který je takový, že on se snaží vždycky nabít tu baterii a pak až je nabitá baterie, tak začne dodávat do sítě a do té doby prioritizuje nabíjení té baterie. Takže když si tam vezmeme nějaký typický den z prázdnin, který je ještě takovej trošku extrémnější v tom, že v létě je té elektřiny typicky velký přebytek, protože fotovoltaiky generují spoustu elektriky a obzvlášť o víkendech v ní není odběr, takže ty ceny se dostávají i do záporu. Tady jsem vybral nějakou sobotu, o víkendu je to ještě extrémnější samozřejmě, tak tady jsem vybral nějakou sobotu ze srpna, kde ty ceny byly asi na minus 1 koruně přes poledne a ráno byly kolem nějakých 2 korun a večer myslím kolem 3 korun. A když se podíváte, jak se to chová jako v tom výchozím stavu, tak ráno někde naběhne sluníčko, začne svítit a ta fotovoltaika vám začne nabíjet tu baterku. Vy nabíjíte, tím, že svítí hodně, tak kolem 10. hodiny už máte nabito a fotovoltaika tím pádem začne dodávat do sítě. Takže ona v období těch záporných cen dodává do té sítě, dodává tam elektriku, kterou nikdo nechce a ještě za to zaplatíte, že jste ji tam dodali. Že jo? Takže to fakt nechcete. No a pak teda sluníčko zajde a vy začnete spotřebovávat energii z baterky. V horším případě ji spotřebujete ještě víc, protože neřídíte ani spotřebu, jak ty spotřebiče spotřebovávají tam, kde se to zrovna jako nikomu hodilo a to znamená, třeba se vám večer stane, že zapnete hodně spotřebičů, vy tu baterku vytřískáte a pak nakupujete tu drahou elektřinu v noci a fotovoltaika vám nevyrábí. Tak, jak by to vypadalo v ideálním případě, tak ráno, že jo, máte, ještě vám zbývá něco v baterce přes noc, protože přes léto ji celou nevybijete, protože tolik netopíte, takže ráno nepotřebujete dobíjet baterku, ráno potřebujete dodávat, protože ta elektřina ještě nějakou cenu má a potřebujete v tu chvíli prodávat. Takže vy prodáváte, spotřebu máte pokrytou, tím se to fotovoltaika vyrobí, případně nějakým troškem z baterky, co vám tam zbyl z noci. Pak přes to poledne, kdy ta elektriku nikdo nechce, tak vy potřebujete si dobít tu svoji baterku a potřebujete tam maximalizovat spotřebu. To znamená všechny spotřebiče, který jako nemusí běžet v konkrétní čas, jako když si chcete uvařit večer kafe, tak to vám nepomůže, že jste si uvařili vodu v poledne, ale můžete si nahřát boiler, můžete si nahřát třeba topení, jo, můžete
prostě jakákoliv spotřeba jde přesnou, můžete tam naprogramovat sušičku, že vám tam poběží pračku, myčku a tak dále. Takže takhle nabíjíte a večer, když je ta cena typicky nejvyšší, tak chcete dodávat. A to chcete dodávat i v případě, že už nesvítí sluníčko, vy nevyrábíte elektřinu, ale máte ji v té baterii a víte, že za noc té elektriky nebudete tolik potřebovat. A tak když si odpočítáte amortizaci baterie a pořád vám ten rozdíl ceny vychází jako smysluplně, tak tu elektřinu vlastně chcete v tu chvíli prodat do té sítě. A pak v noci teda jedete už z té baterky, ze které jste se nechali dostatečnou rezervu z predikce své spotřeby, protože noční spotřeba je zrovna docela dobře predikovatelná, tam toho moc neběží, takže jste schopni celkem přesně určit, kolik ji budete na noc potřebovat. A než vám ukážu, jak to dělám, tak co mám doma, jen takový rychlej souhrn. Mám fotovoltaiku s měničem Solax, mám tepelný čerpadlo na ohřev vody a topení, mám u bazénu tepelný čerpadlo ještě druhý a filtraci, to jsou taky významní odběratele energie a pak jako spoustu dalších elektrických spotřebičů, který máte běžně. Řídím to home asistentem, tady je vypsaná jako řada různých integrací, které na to používám. To pak jsou na konci jsou odkazy na ně. Podle mě, když to jako nebudete dělat, tak nemá cenu tady zabíhat do těch technických podrobností, ale v zásadě je tam něco na ovládání toho měniče, něco na ovládání toho tepelného čerpadla, integrace na předpověď počasí a tím pádem jako výroby té elektriky. Je nějaká integrace, která mi stahuje ty spotové ceny a něco, co mi říká, kde je nízký a vysoký tarif, abych mohl přesně spočítat tu cenu toho odběru. A pak mám na spotřebiče, který nejdou řídit přes API, mám Shelly Wi-Fi moduly a zásuvky chytrý, kterýma můžu spínat ty spotřebiče, který sami o sobě nemají žádný APIčka, přes který by šli spouštět. A u takových těch úplně hloupých spotřebičů používám odložený starty, tam, kde to teda jako je v rámci rodiny ještě únosný, protože zase ten komfort si jako nechcete snižovat tím, že budete všechny furt buzerovat s tím, že jako jak to, že zapla pračku, když dneska nesvítí sluníčko, že jo? A tady jenom takhle jako pro představu jste viděli, jako jak vypadají nějaký dashboardy, nechci to ukazovat úplně do detailu, pokud to někoho jako zajímá, tak si pak můžeme sednout, ukážu vám podrobně, co tam mám za ukazatele, co sleduju. Tady je nějaký grafík, kterým jako sleduju, jak moc se mi to podařilo, jo, kde vidím, kdy jsem prodával, kdy jsem naopak kupoval a jaká byla v tu chvíli cena a na tom si můžu jako zpětně jako reviewovat, jak moc se mi to podařilo. A tohle je k tepelnému čerpadlu, nějaký dashboard, co mám, kde sleduju různé teploty a plus teploty v místnostech a tak, abych jako zároveň, já mám jednu místnost s vysokýma tepelnýma ztrátama, tak tam dobře musím sledovat, abych jako tuhle místnost nepodvytápěl, takže tenhle dashboard mám hlavně kvůli tomu. No a pak, když jsem tohleto tak nějak jako si nakonfiguroval a to, tak můj dodavatel elektřiny Delta Green přišel se řešením zvaným Proteus, kdy si koupíte od nich za 600 takovouhle jako malou krabičku, připojíte ji do USBčka a ona to řízení víceméně dělá za vás a dělá prakticky stejně dobře, jak jsem ho dělal já, akorát s tím, že instalace spočívá v tom, že to tam zapíchnete, připojíte to na Wi-Fi a ono to funguje samo. Jo. Takže kdybyste se do toho chtěli někdo pouštět, jo, tak bych jako doporučoval nejdřív kouknout tady na tohleto řešení, protože dosahuje prakticky stejných výsledků, jak to moje řešení a nemusíte do toho investovat tolik času, co jsem do toho investoval já. Jediný neduch, co to zatím jako má, je, že to neumí řídit spotřebiče, že to zatím řídí jenom tu fotovoltaiku, což už samo o sobě, ale jako to je na tom stejně pro mě to nejdůležitější, ale do budoucna plánuju přidávat nějaký API pro řízení spotřebičů, kde vám řeknou, kde je optimální čas to spouštět, případně naopak vy jim budete moct říct, chci si třeba dneska nabít elektroauto a pošli mi signál, kdy je to jako nejlepší udělat a napojit si tohle na domácí automatizaci. Plánuju podporovat Loxon a Home Assistanta, takže pokud nějakou z těchto automatizací domácích máte, tak časem by to měli umět. A co je zajímavé, co plánuju teďka, je, že oni chtějí se zapojit i do prodeje flexibility ČEPSu, což je správce přenosové soustavy, protože že jo, ona jedna věc je, že máme spotové ceny, které se snaží motivovat lidi, aby odbírali v dobu, kdy je elektřiny hodně a naopak dodavatele, aby dodávali, když je jí málo, ale ty ceny se predikují na ten den dopředu a ta situace během toho dne je samozřejmě jako dynamická a není úplně přesně, vždycky nevyjde ta predikce, takže je potřeba tu soustavu vyrovnávat, protože přítok musí být vždycky stejný jak otok. To u elektřiny jako nikdo nevošídí, tam prostě
tam tahle ta komplikace je. Takže ten ČEPS platí za to, že když je někdo schopný jako na povel tu elektřinu odebrat a naopak ji zase na povel dodat. A ten dodavatel Delta Green tím, že má jako pod sebou už řadu lidí, kteří mají to jejich řízení koupený, tak chtějí udělat to, že by vlastně nabízeli ČEPSu tady tu flexibilitu, že mají třeba 1000 domácností, které mají doma tu baterku a jsou jim schopni říct, teď nabíjejte, protože je elektřiny moc a teď naopak dodávejte do sítě, protože je jí málo. Už udělali nějaký experiment na začátku roku, který byl úspěšný, a teď budou dělat pilotní provoz s prvníma 50 uživatelema, tak jsem se tam zkusil přihlásit, tak jsem zvědavý, jak to bude šlapat. Postřej na závěr, no, může se ty spotové ceny vyplatit, ale jak říkám, jenom v případě, že máte dostatečně velkou spotřebu. Větší smysl to ještě dává s tou fotovoltaikou a baterkou, kdy máte jako možnost si s tím jako více pohrát. Co mě na tom těší, je, že využívám tu baterku i v zimě, kdy ta fotovoltaika jako toho tolik nevyrobí, tak tady můžu využít toho, že ty ceny třeba dneska to nakoupilo prostě za nějakých 0,10 halířů asi, tak mi to o půlnoci prostě dobilo plnou baterku a teďka jedu zadarmo. A může vás těšit i to, že kromě toho, že na tom můžete vydělat, tak nedestabilizujete tu síť a prostě přispíváte k tomu, že to jako funguje tak, jak by to mělo fungovat. A tady je hromada odkazů, ty nebudeme procházet. A dotazy, teď už na ně asi není tolik prostoru, ale když, jestli to někoho zajímá, jestli se s tím někdo takhle hraje a chtěl by vidět nějaký detaily, tak klidně přijďte, můžu vám ukázat podrobněji, jak to funguje. A můžu vám povyprávět i o různých potížích, na který jsem narazil, který jsou už do přednášky nevešly.